Dneska tady máme jubilejního kulatého desátého hosta, který je oproti ostatním minulým hostům mladší ročníku. Charakterizují ho citoslovci jako kvík-kvík, chro-chro, nebo čum na ten nokik, kruk. Je to stalinský odchovanec Edou a Horvem, majitel propečeného vepřového stylu. Jsem moc rád, že naším dalším hostem je Jakub Jiruškáka Pašík. Čus, Pašíčku. No, nazdar. Moc děkuju za krásné přivítání. Není zač. Kdy jsi byl poprvé ve skatechopu a kde ten skatechop byl? Ale byl to tak pro mě rok 2003 a bylo to tak půl roku potom, co jsem začal jezdit. Po mých 9. narozeninách, kdy jsem dostal první skate z Teska komplet. Mm-hmm. Takže třeba půl roku na to jsem si šel pro desku jako lepší do skatechopu a bylo to v Hradci Králové a byl to Fropl skatechop. Ty ses objevil v legendárním videu Outsiders, což je video ze Stalina, kde si jako malej kluk byl tam na záběru s Horvem a Edou. Byla to doba, kdy už si skateoval? Jo, jo, to už jsem se přestěhoval do Prahy, protože já jsem začínal u mojí babičky. Aha. Už tam v Kostelci nad Orlicí. Aha. No a začal jsem tam skateovat, pak na, že jo, samozřejmě jsem se dostal na Stalina a tam jsem jako se nějak přichomejtul tenkrát, když tam kluci něco točili. Byl Eda s Horvem, byly to tví vzorové, za kterým asi dolejzal? Jo, protože moje první video byla Praha 2002. Aha. A tam kluci skateovali, že jo. Mm-hmm. A to video jsem, na to jsem koukal každý den. Takže to pro mě tenkrát byla velká inspirace. A Horv pro mě byla naprostá jednička a vlastně doteď je to pro mě velká inspirace. Začínal jsi na Stalinu dole nebo nahoře? Nebo byla tam ještě ta hierarchie? Jo, jo. Jezdili jsme dole a dávali jsme si. A když jsme šli třeba nahoru, tak jenom když tam jako nikdo moc nebyl, o víkendu třeba dopoledne. Aha. A dávali jsme si pozor, jako aby jsme třeba když tak někomu nevěli do cesty, protože to mohlo být. Vyhodil tě někdy někdo ze zvrchu? Hele, mě osobně ne, protože pak jsme si dávali pozor, ale to bylo právě po tom, co jednou takhle Bartáčka tam sestřelil Pete a dal mu takovou bídu, že si fakt nechtěl tohle zažít, takže jsme si pak dávali velkýho majzla na to, aby se nám něco podobného nestalo. Mm-hmm. Takže spíš jsme jezdili jako fakt dole. Okay. Přezdívka Pašík. Kdo to vymyslel? Který je hodnej kamera? Hele, už ti přesně neřeknu kdo, ale tenkrát no, někdo to vymyslel a celkem se to chytlo a začali mi tak říkat všichni. A i doma prej. I doma mi máma říká občas Pašíku. No, tak. Nesere tě někdy tahle přezdívka? Nebo už jsi zvyk prostě, jo? Ne, to tak jako ono stejně, s tím nic neuděláš, musíš se na to zvyknout, jako vymyslej to kámoši a ty si nevybíráš přezdívku, že jo? A ani takže, kámoše někdy. No, ani kámoše, takže. Takže to, a mohlo by to dopadnout i hůř, takže jsem s tím v pohodě, už jsem se s tím naučil žít. Co? Ty vidíš ráno v zrcadle, když vstaneš, je to Jakub Jiruška nebo Pašík? Ale nevím, no vidím sám sebe, ale nějak jako nad tím nepřemýšlím, no spíš si rychle opláchnu v obličej a rychle jdu z koupelny, abych se na sebe nemusel moc dlouho dívat. Nevím, jako nemám k tomu nic lepšího, co bych ti řekl. Dobře. Teď nechci si kazit den, tak radši jdu pryč rychle. Teď se stavíme. Ráno jsou těžký. Cože jsou? Že ranní vstávání je těžký. Jakýkoliv vstávání, když se ti nechce, je těžký. No. Je to tak. Teď se stavíme k tobě do školy. Bavila tě škola, nebo to byl oprus? Co tě nejvíc bavilo na škole a co jsi nejvíc nesnášel? Tak samozřejmě ten čas strávený tam, protože čím víc školy, tak tím víc skateboardingu. Ano. Což jako na té základce to ještě samozřejmě bylo v pohodě, protože to jsme končili vždycky kolem oběda nebo kolem té jedné, takže člověk přišel, hodil baťoch do rohu a šel rovnou skateovat, takže jsi měl stejně celý odpoledne. Takže na základce mi to ani nějak nevadilo, to bylo v pohodě. Na střední samozřejmě tam už to zabíralo víc času, tak tam už to šlo trošku. I výsledkově to šlo trošku dolů,
Ale jako vždycky jsem to nějak jako zvládal, jako dával jsem si pozor, abych nepropadal hlavně a to bylo důležitý, takže... Takže na klid. Maturitu mám, tak snad dobrý. Jezdil jsi do školy na skateu? Nebo měl jsi nějaký skejťáky ve škole, ve třídě? To jsem nejezdil, ne. Ale myslím, že ani jsem tam nikoho neměl, kdo by skejtoval. Možná jako pár lidí, když to viděli jako u mě, takže začali jezdit, ale aha, moc dlouho jim to nevydrželo. Jako neměl jsem nikdy žádného spolužáka, s kterým bych chodil takhle jako skejtovat. Nejhorší poznámka za co byla? Jo, tak to bylo za alkohol. Za alkohol? Jo, tenkrát přinesla holčina jedna. Jaká třída to byla? Ale šestá, no. Šestá to bylo třída. Podle mě to byla pátá, šestá třída, někdo na základce, třída. No. Okay. Tenkrát jedna holčina, Helena se mi jmenovala. Helena? Tak ta tenkrát přinesla nějaký pití z domova, mm-hmm. Už nevím, co to bylo. Jako, bylo mm-hmm. to, byla to nějaká pálenka, bylo to jako nějaký tvrdý. Tak samozřejmě, že jo, jsme tam byli v partičce, nějaký holky se napily, že jo, tak jako samozřejmě v tu chvíli už jsem nemohl ustoupit, že jo, to nešlo. Jasný, takže se napijou holky, musíš tak. Takže samozřejmě jsem nechtěl být za nějakou sračku. Tak, a jak jsi to nahnul, tak přišla učitelka, nebo co, nebo jak hele, se to ne, provalilo? Jo, asi nás někdo tenkrát napráskal, že někdo jako řekl, že Helena tam má chlast a pašík se napil. No, já jsem se ještě blbec přiznal. Jsi se ptala, jako kdo to pil všechno a ty jsi jedinej zvedl ruku? Ne, tam se jsem se nějak přihlásili, nebo oni tam naprášili tu partu a pak ona se učitelka ptala, kdo ještě, tak jsem se přihlásil. Bylo mi blbý to, nebo jsem se bál, že by mě třeba pak taky napráskal a bylo by to ještě horší. Ještě jo, horší. Takže... Co z toho byla? Byla to poznámka, nutka, něco podmíneční vyloučení, dvojka schování? No, něco z toho bylo, ale už nevím přesně, co. Vím, že zavolali rodiče, museli jsme odejít dřív, protože jsme byli prejže pod napilým stavu, což jsme teda nebyli, byli jsme úplně v pohodě. Jsem měl jednou panáka, super fresh. Přesně, jenom jsme se jako lehce napili. Aby to šlo líp, ta matika od ruky. No. Jaká byla tvá nejhorší známka schování? Měl jsi někdy nějakou nejhorší? Nebo jsi měl jedničky až do maturity? Ježiš, to si nepamatuju. Jako byl jsem spíš jedničkář, no, možná jsem schování. Tam... Schování? No, jasně, no, jakože nebyl jsem nějaký jako kvítko. Nebyl jsi kvítko, jo. Ale možná nějaká dvojka někdy proběhla, ale už si to nepamatuju. Ale spíš si myslím, že jsem byl takový ten tichej. Spíš jsem vždycky seděl vzadu, aby jako si mě nikdo moc nevšímal a spíš tak jako proplul tou školou bez nějakých jako větších co, no. Zbalil jsi někdy spolužačku na to, že jsi pašík ze Stalina? to nevím, jestli na to, že jsem nebo pašík z Kostelce? To nevím, jestli zrovna na tohle. Tak takhle, zbalil jsi někdy holku? No snad jo. Dobře, jdeme dál. Až tak je to sranda. Nebo já nevím, z jakého důvodu se mnou byli. No to já taky ne, proto se tě ptám. No. By ses musel zeptat jich, jako, no, co z jakého důvodu to bylo. Třeba, že máš jako velkou nohu, nebo hezký záda, nebo něco takového. To možná to byly svaly. Svaly? Ty vnitřní. Hezký. Zažil jsi někdy ve škole šikanu, nebo dával jsi někdy někomu šikanu? Jako zažil jsem jako pozorovatel, že jsem jako viděl někoho někdo šikanoval. Já sám jsem jako nikdy nikoho nešikanoval, ale ne. Jako zase jsem nebyl nějaký ten, co by tomu to ono spíš... Nebyl fan na šikany. Teď teda nevím, jestli to mám říkat nahlas, že jsem to... Klidně tam už je promlčený všechno. No, jako nějak jsem se do ničeho nikdy moc nemíchal, no. Spíš jsem si vždycky hleděl svýho a byl jsem rád, že nikdo nešikanuje mě. No, takže... tak ty jsi měl ty svaly, ne? Co jsi měl v tělocviku? To jsem měl jedničky. Fakt? Jsem byl excelentní ve všem. Kotou nazad, dopředu. Jo, to jsem byl tenkrát. Přes kozu skočil. Jo, když jsem byl jako vždycky takový trošku jako kypřejší, tak... Jaký jsi byl? Kypřejší. Tak celkově jako tělocvik byl... Já si pod tím slovem představím třeba Helenku Růžičkou nebo něco takového. Tělocvik byl vždycky jako v pohodě, jo? No. Jo. To jsem měl rád. Vždycky, když jsme hráli fotbal nebo vybíjenou nebo cokoliv, tak to jsem jako miloval, jo. Takže... Jak moc na sraní přicházela maminka z třídních schůzek? Hele, většinou v pohodě, jo? No.
Vždycky jsem se bál, že to bude horší. Tak řekl jsi, že jsou ty třídní schůzky. Já jsem to třeba neohlašoval, že jsou třídní schůzky. Jo, říkal, no. Dokonce to, jednou jsme dokonce měli i třídní schůzky, že jsme tam byli i žáci. Ježiš, že si nás pozvali jako i rodiče, i žáky. A musím říct, že to byla dokonce tenkrát jako velká sranda. Takže... Fakt, jo. Si vůbec nedokážu představit. Co budeš dělat, až bude malej pašík nosit čtyřky ze školy? No, já si teďko nedokážu představit, že bych vůbec nějaký dítě měl. Takže... Tak začal chlastat v pěti, tak bojím se zeptat, kdy jsi začal se sexem. Třeba už nějaký máš a nevíš o tom. No doufejme, že... v kostelci byla nějaký páša tady. Doufejme, že ne. No... Nepotkáš někdy na závodech někoho malýho, kdo tě je podobný? Spíš někoho většího. Takže je to dobrý. Super. Ne, jako takhle, pro mě ještě jako rodičovství je taková vzdálená budoucnost, takže jako no, nad dítětem moc nepřemýšlím. Přijde za 5 let, zeptáme se, co se změní takže... určitě. Co by si změnil ve školství, aby to ty děcka víc bavilo? Vyhodil bys třeba zlomky, já nevím, nauku, o pravěku, nebo nevím, něco zrušil přezouvání? No, hele, asi bych, spíš bych řešil to, aby se vyvíjeli ty děti, v čem jsou dobrý. Asi tohleto, no, že prostě bych individuálně řešil s každým to, co mu jde, a zaměřoval se spíš na ty silnější stránky těch dětí, než někoho jako hrotit přírodopis, dějepis, když mu to nejde, nebo češtinu a tak takhle. Spíš jako rozvíjel ty jako silnější stránky těch dětí. To ti moc děkuju, to jsi někde přečet, nebo to jsou ty z toho hlavy? Jo, občas jako sleduju politiku, takže když přijde nějaký minister školství s nějakým takovýmhle nápadem, tak si to zapamatuju a třeba se mi to líbí. A jaký je náš nynější minister školství? Víš, to teď nevím, já si pamatuju. A předminulý? Nepočkej, to byl ten... Tyva, ten byl to ten za ANO, Plaga, toho si pamatuju posledního, no, ale nepamatuju si teďko. Dobře, toho tak nevího. Teď z té školy, malej testík, jo, 12x12. Ježišmarja, 120 plus 24, 144. Jsi zabil. 64 děleno 8. 8. Konec druhé světové války. 45, 1945. Začátek první světové války. 38. Teď si nejsem jistý, ale začátek první světové války. Jo, první, tak to 1918. Jo, a teď bych kecal. Ne, to byla ukončena. No, a ten dějepis mi zrovna našel právě. Ne, jo. Takže ten bych vynechal. Kdy narazili letadla v New Yorku do dvojčat? To byl rok 2002, jestli se nepletu. Pleteš? Pletu? Tak 2003? Ne. Tak něco 2000 něco, no. Dobře, a víš kolikátý, jaký datum bylo? 12. září. Serem, na to jdem dál, hele. Ne, jo, ale bylo to září. 11. září, jo, ne, ježišmarja, 2001. Střih, vytříhni to. Hele, kdy vzniklo Československo? To bylo těch 1918. Výborně, ne? Ano, ano. A Česká republika kdy vznikla? 93. Výborně. Kdo je teď prezident USA? Biden. Joe Biden. Přesně tak. Jak se jinak pěkně nebo lichotivě říká praseti? Svině. A malýmu praseti? A malýmu praseti? Takhle říká vždycky mě. No to oblíbený slovo odla... No to je jedno, prostě. Ale ten přírodopis bych taky vynechal. Dej... Selátko. Píšu ti... Za 3 máš ode mě bročko, jo? Bylo 2 minus, ty seš teda přísnej učitel. Hele, jdem pryč, tady to je škola deprese. Sponzoring, hele. Natáčel jsi, posílal jsi někam sponzor meetup, nebo první sponzor přišel za tebou sám? Jo, myslím, že první sponzoring, co jsem měl, tak to za mnou přišel Honza Zima. Uh-huh. Pinin. Uh-huh. A tenkrát mi nabídnul Etnis. Uh-huh. Si myslím, že byl... No, to určitě, to byl můj první sponzor tenkrát. A to je všechno. No, to a kdo asi... to byl a co ti dával? Byl to Etnis teda? Byl to Etnis, dával mi boty, oblečení. No, tak chtěli různý videa, že jo, tak on tenkrát snad i Pinin i jako dělal manažera, i to točil, takže jsme chodili jako točit, dělali jsme různý
ty edity tenkrát, že jo, to fungovalo tak, že se to házelo na ty weby, takže jsme chodili různě třeba i do skateparku, že jo, tenkrát jsme jeli na nějakou tour, takže i fotky v časácích, že jo, samozřejmě byly super. Nějaký takovýhle výstupy v těch médiích, jako webovky. A... Měl jsi nějakýho oblíbeného sponzora, kterýho bys chtěl? No, tak DC třeba, no. To jsem jako rád, že to mám to na tom. To jsem tenkrát, když jsem byl poprvé právě v Praze v rock'n'rollu, tak moje první skateový boty dokonce byly DCčka. Dámský Linksy tenkrát. Jaký? Protože neměli velikosti. Dámský Linksy. Dámský Linksy. To dělali dámský, jo? Dělali, no, tenkrát. Protože nebyla moje velikost. Měl jsem fakt malou nohu, takže tenkrát jsem si musel pořídit jakože dámský, aby mi to bylo. Takže jako DC to je taková srdcovka, za kterou jsem jako dneska fakt rád. A i teď, jak to funguje, vlastně jak ta značka se vrací k těm kořenům, tak... Jo? Tak to jsem rád a to mě baví a za to jsem jako fakt... Jsi konečně pořádně oblíklý, no. Na Stalinu. Prosím tě, co bys poradil mladým klukům, kteří začínají? Ty jsi začínal skateovat, teda, začínal jsi skateovat kvůli tomu, že jsi chtěl dosáhnout sponzoringu, nebo kvůli tomu, že to bylo prostě skate a vůbec si nevěděl, že existuje nějaký sponzoring, že se k něčemu takovým třeba dá dostat, závody, focení, točení. Jak to byl ten první impuls? Tak první impuls bylo, že samozřejmě to seznámení s tím skatem, jsem byl malej, takže mě to bavilo. No poprvé jsem dostal ten skate. Jo, ty jsi ho dostal rovnou? Že to vymyslela ségra, takže jo, já jsem to viděl i ve hře, že možná Tony Hawk, jak bylo pro skate. Já myslím, že jsi to někde viděl a na to konto takže, jsi pak koupil, takže první přišel ale skate. Ale jako první ta myšlenka byla, jako, že mě to prostě baví, no, že to nebylo jako... o nějakém sponzoringu. To pak přišlo později samozřejmě, že člověk tam měl pak trošku nějaký jako ambice se dostat k tomu sponzoringu. Hlavně kvůli tomu, aby ty věci dostával. A odlehčil tom, těm rodičům minimálně. Ne, že chtěl mít ty nový skatey, nový boty, že, aby se ti líp skateovalo. Takže... A jaký je tvůj nejoblíbenější sponzor teďka? A proč? Je to DC? Hele, jako já mám vlastně všechny ty sponzory mám docela jako... vlastně rád. Jo. Třeba i Thunder dostávám, to je taky srdcovka. Od ambasadoru mám, že jo, Mystery Bones, kolečka, Street Market, takže jako já musím říct, že se všema těma sponzorama jsem jako spokojený. Jo. Baví mě ty firmy. Super. Ty jsi byl první Street Market rider. První, jakože bych první za to skateoval v té první, ne, myslím, že ne, určitě ne? Jsem se tam dostal, prvníma, určitě jsem se tam dostal o něco později. První vlna byla myslím, že Max, že jo, Maťo, Makak, Marek, to začalo takhle a samozřejmě v tu dobu to bylo to nejlepší, co mohlo být, jako ten Street Market, to byl dream, že jo, takže tam jsem se samozřejmě chtěl dostat, že jo, jako už jsme se tak nějak bavili, nebo znal jsem se s těma lidma, takže když pak přišlo jako nabídka, že bych za to mohl jezdit, tak jsem samozřejmě ani vteřinu nepřemýšlel. Protože být v takové společnosti, že jo, jako je Maťo Pavlačič, Makák, Zápražný, tak... To chceš? Ale za jakou firmu bys v životě nechtěl jezdit? Ale já radši už neříkám nic, protože člověk nikdy neví, no. Nechci jako něco úplně od to, jako možná mě teďko napadá třeba zrovna Fusion od Pavouka, to mi přijde takový jako... Cože, ještě jednou? Fusion, jak jsou ty boty od Pavouka. Fakt? Od jakého Pavouka? Jako od Honzy Tomžovský. Tak to mi přijde třeba takový jako nic moc, vypadá to jako... Ten brand se mi prostě nelíbí a jako asi ta filozofie té firmy mi úplně nesedí. Ale jako nerad bych něco úplně vyjítoval, protože může přijít nějaká nabídka, která se neodmítá, že jo? teď jsem jako spokojený s tím, co mám, takže já ani nemám jako důvod přemýšlet nad tím, za co bych nechtěl jezdit. Spíš jsem rád, že za co teďko nejezdím a za tím jsem spokojený, takže bych nerad jako... Dává ti... Nerad se někoho dotkl. Nerad, no. Když jsem to teda udělal teďko. ale teď si s toho mluvil. Dává ti někdo cash nebo jenom vybavení? Ale převážně je to ve formě jako toho vybavení. No. Plus, velký plus je, že občas se třeba jede na nějakou tour, kterou máme jako zaplacenou, že se podíváš na nějaký místo, že si uděláš dovolenou. Dovolenou bych to zrovna nenazývá, protože člověk se jako kolikrát nadře a z té dovolený přijede jako ještě tisíckrát rozbitější, než tam jel, ale podíváš se třeba na hezký místa, kde máš zaplacený ubytování, cestu
a utratíš tam jenom nějaký kapesný. I když třeba, když jedeme s ambasadorem, tak dostáváme i kapesný jako na jídlo a na pití, takže... Takže i na nějakou tu srandu se to samozřejmě. I na nějakou srandu. To je hodnej sponzor. To je hodnej sponzor. Protože třeba jídlo vynecháme, že jo. Dobře, jídlo vynecháte. Jakou máš spotřebu bot a skateu? Hele, teď jak, no tak záleží na tom, na období, no. Přes zimu mi to vydrží všechno samozřejmě díl. Protože zima člověku se tolik nechce, že on nejezdíš tak pravidelně. Ale třeba přes léto v sezóně, když se fakt jako chodí točit a skateuje se jako pravidelně, tak třeba boty 14 dní i klidně, deska jako týden někdy. Jo. Někdy, když se jde na spot, tak prostě deska jde i jako... Když tam není úplně super povrch, během dne, všude no, to není jak na Stalinu. No. Pamatuješ, ty jsi vůbec zažil si éru jako zalepování bod kobercovkou a zabrušování desek šmirglem, aby se ti neroztříštila, nebo už to bylo, no, tak já si třeba a to už byl mladý moc, teda už jsi byl jinde. Tak třeba já do dneška si jako zalepuju boty vteřiňákem. Jo, tak švy, to jo, já myslím, ale takový ale jeli to... jsme to, no, jeli jsme Bizona tenkrát, jasne. To byla taková ta žlutá pasta. Nebo moc hezký to... na botě, no. Ale udělalo ti to úplně novou špičku, že jo? Úplně, no. Jsi mohl vytvarovat vlastní špičku. Pašík pro model špičky. No, nová technologie. Jo, jo. A dneska se to vrací, že jo, dneska máš gumový špičky, jako normálně si udělají, že jo. Takže tenkrát jsme vlastně byli napřed, jsme si to akorát dělali sami. To asi nebylo tak hezký. Hele, teďka k sociálním síti. Jak tě baví sociální sítě? Protože ty přece jenom pamatuješ dobu, kdy stačilo fotit, točit, něco do časáku dát, nějaký video udělat. A dneska to je prostě jinak. Nemáš problém tady s tou sebepropagací na těch sociálních sítích? Asi mi to nevadí. No. Jako, je to takový nějaký vývoj a... Dneska celkově to patří k dnešnímu světu, že jo, takže patří to i k tomu, už to dneska vlastně patří i k tomu skateboardingu, takže člověk se s tím asi, jako dělalo mi to vždycky problém se na to adaptovat, jako vždycky bylo něco díl, že jsem v tom byl jako pomalejší, nebo asi jsem pořád. Třeba ještě nemám to, jak se jmenuje to. TikTok? Jo, TikTok, tak, tak to nevím. A za to tě cením, že to ještě nemáš. Dík, za to tě tak cením. To nevím, třeba to ještě taky přijde, ale... Hele, nevadí, ale furt ti zůstávají ty věci, že jo, pořád se chodí jako na spoty, pořád se jako točí videa. To, jenom si s tím nemáš problém, to je s tím prostě jako tohle způsobem. To je pravidelnější, že jo, a jsi jako víc, že jo, nebo... Víc vidět. A můžeš si to zavidět sám. A jako propaguješ třeba víc ty sponzory, že jo. A takže oni jsou za to šťastní a ty zase pozitivně. Ty zase za to. Méně. Jo, tak hele, no, podle mě je to nějaký vývoj, a patří to asi dneska už to k tomu a nevidím na tom jako nějak dobře, nic extra jako špatného. Hele, nepřemýšlel jsi někdy vypadnout z Česka? Někam do Barsi odjet prostě s tím skateboardingem a ukázat to někde jinde, jak to udělalo? Dá Pražný. Kdokoliv. Samozřejmě, že mě to napadlo, ale jsem na to dost línej a pohodlnej. Mám rád jako tu svoji pohodičku tak tady. Tak chceš být profík nebo ne? asi ne, ani, ty nebo... já chci hlavně jako skateovat a prostě... Jo, to se tam dá taky v těch jiných městech právě. Já vím, no. Ale víš, abych jako nevycházel moc z té své komfortní zóny jasný, a moc no. Mě to nebolelo. Protože víš co, jako zase, já vím, ono, to pro ono někam jako jet prostě a tam si najít práci a víš co, zase žiješ. Ty bys tam právě jel, aby si nemusel hledat. Já mám jako rád to svoje jako pohodlí, takovou svoji rutinu a mám to celkově tady rád, mám rád Stalina i kámoše a tak, takže... Bylo by to pro tebe... Hele, bylo by to pro mě super, kdybych třeba měl jako, byl bych placený za skateování a mohl si tam odjet jako s tím, že bych dostával měsíčně prachy od někoho, a, tak samozřejmě, to bych jako neváhal ani vteřinu, ale tam právě všichni jedou kvůli tomu, aby se tohle stalo. Vím, ono se to v tom se to taky... Česku úplně nestane já někdy. Vím, ale ono a se kolikrát to... se to nestane i v tom zahraničí, no, právě, samozřejmě, no, ale pár lidem se to podařilo. Takže ta možnost tady je. Dobře. No, jsem na to línej. A pohodlnej. Musím se přiznat. Tím navazu na další otázku. Je pro tebe sponsoring nebo pro model ten vrchol skateboardingu?
A vrchol je pro mě to ježdění. Prostě jo. To, že třeba cítím, že skateu líp, že natočím lepší a lepší profil. Třeba když přijdu na nový spot a něco natočím, tak to je pro mě ten vrchol. Jo. Hlavně natočit, největší vrchol je pro mě natočit jako klip nebo nový trik a nejlíp na nějakým prostě novým spotě. Nebo podcast třeba. No, podcast. To si zrovna úplně neužívám. ale hele, tak, jak bys odpověděl, kdyby ti nabídli místo v týmu české reprezentace? Hele, jelikož já nejsem nějaký extra závodník a ta česká reprezentace je především o výsledcích na závodech, tak bych to jako odmítnul jako nějak slušně s tím, že to není pro mě prostě. Nevyužil bys to? Neskusil bys to? No, kdyby ti někdo řekl, pojedeš s náma na olympiádu, vole. Tak to bych tam dělal, že jo? Ne, jako mě, hele, mě nevadí třeba občas zajet si závody, jako je to super, ale nevidím se jako nějaký závodník, nebo že bych na olympiádě ujel nějaký výsledek dobrý. Jako nevidím se ve finále olympiády v Paříži 2024, nebo kdy to bude. Ale víš, kdy bude a kde? Jo, to vím, jako zas mám o tomhle přehled. Dobře. Ale ambice na co tam je, tak to zas úplně nemám. Ty rád prej vaříš? No, rád úplně bych neřekl, že se, ale jo, vlastně ani mi to nevadí. Občas si jako rád něco uvařím. Bez jakých ingrediencí si nedokážeš představit svůj pokrm? Hele, mám hrozně rád jako cibulový základ. Třeba na těstoviny, když dělám omáčku, tak bez cibule to není úplně ono. Bez cibule nic není ono. A jako maso samozřejmě. Maso je byl. A jedeš si volty, bolty, dáme jídlo, nebo si radši jdeš do obchodu, nakoupíš si a doma si pak kuchtíš. To právě, že ne, z ekonomických důvodů si radši uvařím sám. Že? I když teď se to teda taky prodražuje, no, jakože inflace je svině, takže i to vaření doma není žádná sranda, ale furt to vyjde líp. Co vaříš nejradši? Právě, že ty těstoviny, je to docela rychlý, vděčný jídlo a dobře to chutná. To je nějaké reklamy, ne? Na prdele, Vitana, ne? Na Vitanu, ne? Nebo na Podravku, nebo nějaký bullshit umělej. Magi. Používáš magi a takovýhle věci do polívky. Paší kremzy, co děláš? Paší kremzy. Paší má hemzy, tak možná. Počkej, ti snad někdy uvařím, abys věděl. No já budu jedině rád. Můžem jít dneska klidně odsaď, já už mám hladek. Ale máš nádobí. Svíně. Jo, já mám dva talíře a jednu pánvičku, to není problém. Co je tvůj majstrštyk na uvaření? Co uvaříš i poslepu? To budou právě ty těstoviny. Žereš jenom těstoviny, mi neříkej, neděláš maso, zeleninu, něco, saláty. Jo, dělám, saláty. Ale ty těstoviny právě jsou nejrychlejší, je to... A s čím je máš nejradši? No, taková rádoby, neřekl bych tomu bolonická, je to jako rajčatová omáčka a právě s tím masem. A vyrobíš si sám, nebo si koupíš pixlu? Ne, koupím si normálně sekaný rajčata, cibulku, česnek, osmahnu, třeba maso mletý, že jo, rajčatovou omáčku, bazalka, oregano a bomba. Nekeci. Tak to je máma těstový, ráda, ne? Vaříš aj mámě? No teď už ne, spolu nebydlíme, ale myslím, že jsem jí taky párkrát uvařil a byla nadšená. No, fakt tam. Jo. Vždycky říkal, že mám nejlepší těstoviny. Co bys uvařil hnusný holce? Nic. Nechal bych se od ní pozvat na večeři. Dobře. Co bys uvařil modelce z porna? Nějakou klobásu bych jí opek. A co kámošovi bys uvařil? Tobě ty těstoviny, ty mám fakt nejlepší. Tě zabiju. Takže seš teda spíš minutkář, nebo no, hotovkář, rychlovky, nebo omáčkový, nebo pečící pašík. No, rychlovky není čas, že jo, skejtování zabere spoustu času, takže... Není čas, ty vole. Kam bys mě v Praze poslal, kdyby si chtěl nejlíp najíst? No k nám, do Gemíze Corner. Na kebab. Gemíze Corner, no udělej si promo, co? Co to je, o čem mluvíš teďka? Nejlepší kebab v Praze, jak by řekli mý šéfové. A teď budeme otevírat novou pobočku. U toho IPáku? Na IPáku, přesně tak. Mělo to být teďkom v pondělí, možná to i bude, ale teď včera jsem dostal info, že se to možná posune, hygiena dělá problémy, ale doufejme, že to bude v klidu a možná v pondělí už tam můžeš dorazit. Co ty nejradši snídáš a obědváš? Neříkej těstoviny nebo... ne, ale snídám právě protože jako
Nechci ztrácet moc čas, takže většinou třeba banán a kefír. Jo? Dám si banán, kefír, ale snídáš. Kafe a každý ráno snídám banán. Jo. Fakt, jakože už třeba poslední 3 roky. Fakt. Banán a třeba kefír. Jo, nezačínáš se třeba zakroucovat, nebo nežloutneš někde na nějakých místech. Nevím, možná. Kdo ví? Takový mimoň za chvíli ze mě bude. Je něco, co bys fakt nedal do pusy z jídla? Teď mě zrovna nic nenapadá, ale určitě se něco najde. Když jsem byl malej, tak jsem jako nesnášel zeleninu, což se trošku zlepšilo. Mm-hmm. Že už mi to tolik nevadí, třeba kapusta a tohle, ale teď už s tím nemám zase takový problém. Zatím nějak nic, ono asi všechno se dá jako udělat celkem dobře, no. Ale nevím, některé věci jsem samozřejmě neskoušel, takže ti teď neřeknu. Co jsi neskoušel ještě? Ježišmarja, já jsem neměl... Řekni jednu věc. Ty drahý suroviny nějaký různý a... Jaký? Kurva, nenapadá mě to teď. Dobře. Jak se to jmenuje takový to? Jo, mušle třeba jsem měl. Mušle jsem neměl ani slávky, jako ne, jsem neměl ne, nikdy. Ne, to jsem třeba nikdy neměl. No, nějaký bomba. Tyhle ty, nebo celkově na víně, tyhle ty... Na víně, nebo na rajčatové no, máce, nebo... to si koupíš, to stojí pár korun, hodíš, to uvaříš hned na víně, výborný recept, tak to si dáme spolu. Jo, tak to mi uvaříš. Zdora se to mají výborný. Jo, to pozveš jo, na to bych si člověče aj troufl, ale musel bych na telefonu přítelkyni teda. Ty máš přítelkyni. Hele. Čumíš naprostřeno? Hele, dřív jsem koukal, teď už teda ne, ale jako jednu dobu jsem se na tom docela ujížděl a jako bavilo mě to. A chtěl bys tam učinkovat? To určitě ne. Ne? Našel bys tam? Já nejsem moc dobrý taktik, takže... To tam nikdo, jak na to koukám, na ten pořad, hele. Takže do prostřena bych se fakt jako nehrnul, no. Hlavně nemám moc jako... Skills. No a spíš a to, jako by mě dělal těstoviny, ne? No to bych si třeba připravil lepší meníčko ještě, ale natrénoval. Ale spíš jako nějaká mediální pozornost by mě úplně nebrala, jako že, no, že by mi pro šmejdili třeba byt a tohle co. Šmejděníčko, šmejdění. Tak to fakt, to takový ty věci ještě okolo, tak to bylo úplně nechutný, pro mě. No, to na tom pořadu jediný. A pak některý lidi. Hele, a co třeba Masterchef, to by tě nebavil tenhle formát? Tak to vůbec ne, zase takový level bych tam si to moc. No, to bych si nedokázal představit. Máš třeba pěstuješ si vlastní bylinky, třeba máš na balkoně něco, nebo co se směješ, mluvím o oregánu. Ne, ne, ale třeba bazalku si koupím bazalku, v květináči, tyhle. Takhle občas, jo. Nebo něco. A otráš u celou, pak zahodíš květináč, nebo se snažíš, aby to jako pokračoval, ne, ten květináč? Na to nemám, jakože, abych se o to staral úplně, takže. Máme si nějaký tkáši stejný. Ale já spíš používám sušený. Nejde to vaření do váhy? Ne, jo. Ale co by šlo, i kdybych nevařil, tak by to šlo do váhy, protože i když někam jdu na jídlo, co si koupím, tak si třeba takhle koupíš, tak když se potřebuješ ale... dát něco rychlého, tak co si třeba koupíš? Ale hrozně mám rád chlebíčky, no. Chodím jako do liberských Lahůdek pravidelně, takže nebo koláče sladký. Můžeme očekávat nový sponzor liberský Lahůdky. Ale kdyby to šlo, tak... Beru hned. To je hodně šikovaná paní, taková hodná. Možná by se jí líbil. Ona by viděla takhle, že se jmenuješ Pašík a teď by to všechno souznělo a udělali byste určitě krutý marketing spolu. No jako já si to dokážu představit. Jako, co by ti jako dávala, kdyby jsi každý den sežral 20 chlebíčků. Co, aby mi dala kredit nějaký, abych ho tam utrácel. Jo, takhle. Že by mi nabila nějakou kartu speciální, liberských Lahůdek. A bych si tam... Pašík, whatever, cokoliv si dá. Zlatou kartu, a bych se tam chodil karta. Pro chlebíčky, to by bylo úplně skvělý. Teď se přesuneme do současnosti. Co ty vůbec děláš, makáš nebo studuješ? No makám právě v tom Gemise Corneru, v tom kebabu. A jaká je tvoje funkce, pozice? Funkce? Masař, myslím. Masař. jo. Vyčišťu stehínka kuřecí od chrupavek a od toho a marinuju to. A vlastně připravuju to maso, protože to je v tom jsme jako celkem unikátní. No protože... A vlastně nejlepší, protože všichni kupují ty mražený polotovary. No to je hrozný, to vypadá jak torzo lidskýho těla. A do toho můžu namlít, co chcou a ochutit, že? A my si právě, to je naše výhoda, že my si tohle děláme sami. Takže a děláme si čerstvý maso. A co máte, kuřecí? Kuřecí máme. Jenom kuřecí? Jenom kuřecí, pak děláme halumy, sír a falafel. A všechno si taky děláme sami. Teda halumy, teda to kupujeme. No ale... jako, že byste měli ovce někde. Jako, nebo... Co to je, z krávy nebo z ovce? Nebo to už je, to možná přijde během dalších 10 let. Jo. Tohle dáte místo s pastvou jako někde. Další. No bylo by super mít nějakou farmu ještě, ale to už... A kde je tvůj šéf? Kdo ti šéfuje? Hele, Filip Urbán a Tonda. Klobouk. A jaký jsou šéfové?
Jeden je teda přísnější, druhý, ten Filip. Ano. A Tonda, toho znáš, ten je jako výspověděl, ale oba dva jsou super, oba dva jako mají vlastně, Tonda skateuje i dneska, že jo, ten skateuje pořád a Filip ten taky dřív skateoval, takže takhle se známe. Proč neskateuje? No tak ten má teď právě dost času mu právě zabírá ten biznis. Jo, aha, chápu. A nemá čas. To je škoda. Co dělá Pašík ve volném čase, když neskateuješ? Já jenom skejtu. Když venku chče nebo sněží. Dělám si samozřejmě srandu. Hele, různě, jako nějaký filmy. Rád se kouknu na fotbal, když mám čas. Mm-hmm. Občas třeba se mi jako něco přečtu, nějaký knížky. To je těžká otázka, já tě nebudu trápit. Ale je to přesně, je to taková otázka na tělo. Co bude potom tohle? Bude zevnitř otázka. Hele, jak by vypadal tvůj ideální den, kdybys byl synem nějakého oligarchy nebo nějakého miliardáře? No tak. Změnilo by se to nějak? No tak určitě by se to změnilo, asi bych si dopřál možná to lepší jídlo, nějaký dražší. Takže bys si udělal lepší těstoviny? No, nebo spíš bych se na ně někam zašel, asi bych se nemusel vařit. A asi bych skateoval stejně, prostě to skateování mě baví, jako nedokážu si představit, že bych, když jsem zdravý a můžu jít skateovat, je hezky, tak prostě co jiného. Takže bys prostě ráno nesedl do privátního jetu a neletěl prostě si zajezdit do LA, do Jaquonu, pak se potom vzal přes New York, do Barcelony, pak se stavil Central Milano. Jo, určitě, tak jako asi bych cestoval na takové spoty. No, ale jako nejezdil bys tramvají, ne, sakra, bys měl miliardy, ne. Ale jako na Stalinu bych chtěl taky pořád skateovat, jo. Ale Barcelona určitě. Ty teď natáčíš profil pro Mystery. No on je to taky složitý, protože to točím... Povídej. Já mám, jezdím za Mystery, což dostávám od ambasadoru. Distribuce. Od distribuce, ale jsem i v kontaktu jako i s tím americkým Mystery. Jo. A právě teď jako točím part pro ně, dá se říct, a těžko říct, co oni jako s tím budou dělat, nebo jestli se jim to bude líbit. Takže teď hlavně točím, to je pro mě jako důležitý a nevím, co z toho bude. Ty konečně nosíš pořádný kalhoty, baví tě baggy? Konečně jsem to začal dostávat, nebo DC právě jako poslední. To byl ten problém? No asi vlastně taky, jako mně se to líbilo i další dobu, ale dostával jsem hlavně vzorky především v oblečení, takže jsem bral to, co bylo. A pak, když začali dělat trošku širší ty vzorky, tak mi to vůbec nevadilo a bral jsem si je. S kým nejradši skateuješ a kde? Tak samozřejmě na Stalinu, tam jako to je srdcovka. Ale hrozně rád chodím jako na spoty točit. To mě baví. Nejlepší je, když se třeba objeví nějaký fakt dobrý nový spot, což se moc často neděje, ale když se najde něco novýho, hezkýho. Chceš rád, když můžeš něco odpanit, novýho, hezkýho? No, taky. Mramorovýho. Člověk s tou má jako dobrý pocit, když prostě najde dobrý spot a sedne ti to. Jo. Jaký song by si zdal teď na svůj profil? Jo, já vůbec netuším. Nějaký rap a vlastně musím říct, že mi to je jedno. Mám strach se tě zeptat na další otázku. Jaký je teď Pašíkův top 5 výběr songů? Co teď posloucháš? Ježišmarja. Já vytáhnu telefon a podívám se. Klidně, si jdem na pobědu, pohodě. Já nevím totiž, jak se to... Takhle názvy bych tě asi z hlavy úplně nedal. Nevím, no. Tak poslouchá. A já se bojím to s tou výslovností těch. Tak já to přečtu, jestli se bojíš. No, to pošeptej, tak vole. Třeba přečti to, no. Ježišmarja, to přečti, ne? To se mi ani nechtělo číst, přečti to, dělej. Já nevím, teď třeba Kendrick Lamar mě začal bavit. Kendrick Lamar, jasně. Mám tady Money Trees, All Right, Mad City, Bitch Don't Kill My Vibe. Bitch Don't Kill My Vibe? Jo, jo, jo. To je kapela? Nebo písnička? Ne, to je písnička od něj, to jsem jmenoval písničky právě od něj. Jo, dobře. Choices od E40ho. Mm-hmm. Ale občas tady mám tady třeba Adele. Oh my god. Líbí se ti Adele? No, jako mohla by být trošku. I když ona teď docela zubla, já si ji teď nevybavím. No už to není pašice. Ale jako nevadila by mi. Já si myslím. Jako ten hlas stojí za všechno. Jako. Ne, vlastně bych hlas, asi voželel ale... i tequila navíc. Že jo, by ti u toho zpívala. Si myslím. Dobře, jdeme dál. Jak to, že byl Hrounex v Nightclubu a ty ne? Ale já myslím, že mě tenkrát sdíleli na Instagramu. Nebyl jsem teda přímo v tom pořadu, ale na Instagramu ve story mě tam jednou označili. Fakt, jo. Jo, jo. Hele, vybíráš na Stalinu vstup?
Nebo ještě počkáš? A ty už taky nejseš budem nejmladší. Ještě počkám, až mi bude přes 30 a budu se do toho. A kolik tě? 28. ještě 2 roky a pak to. I když od nějakých už třeba od Reného, tak od toho vybírám pravidelně. Kolik ti dává? A má slevu, dávám, zapadne. No, to kilečko. Mělo bych přitlačit, ta inflace je směně. Minimálně kilečko. Jako. Jo, kilo, ale asi to budeme. Pade to bylo dobrý, prostě 15, to bylo kilo, ale teď už a kilečko. Tak on je takový hodnej kluk, docela jo. Se snaží, takže. Zdravíme Rendu. Mu to odpustil. Ty, co ti dokáže na Stalinu úplně zkazit den, nepočítám počasí. Když mi to nejde, no, tak člověk prostě, ne vždycky to jde podle představ. To ti dokáže jako, že se necítím já dobře, že třeba fyzicky nemám tolik síly, je člověk občas unavenější, někdy po práci ti to nesedne. Protože já si moc nepamatuju, že bych tě někdy viděl se nesmál. Vždycky, když přijdu na Stalina, tak se takhle směješ. Jak to děláš? Jak to, že se furt směješ? Skate. Já bych se taky chtěl takhle furt smát, ty vole. Nejde mi to. Na sílu bych musel takhle si to tady přivázat něčím. Bo. Jak to děláš, že seš furt tak usměvavý? Bo? Tak protože většinou, tak když jdu skejtovat, tak to je přece důvod k radosti, ne? No. Potkáš se tam s kámošema, pokecáš. Nevím, není nic lepšího pro mě, jako v tuhle chvíli. Nečteš si vtipy třeba po cestě, jako nebo něco takového. Ne. Trnky brnky. Ne, hodím si skate pod nohy a přijde to asi samo. A samo se to takhle udělá, ne. Že? Ale to je... Někdy jo. Na tom něco je. Dobře. Nebo téměř vždycky. Dobře. Teď tady máme soutěž, kolečko. Ajajaj. Víš, co je cílem? Šáhni si, jak to je utáhlý. Já se musím vyzkoušet. Ne, tohle jak je utáhlý. Tohle, abys věděl, jak to máš dotáhnout. Ale ne, počkej, já si právě musím zkusit. Šáhni si na to kolečko, jako potřebujeme dotáhnout. Jo, já vím, ale já si právě chci zkusit, jak moc, jestli to bude vůbec odpálit. Ne, tak dali jsme ti sem asi jiný nářadí. Hele, kde mám to? Stopky. Nech to ležet, ruce nad tím. Nebuď jak horf, ty vole, ten už měl polovinu polovenou, než jsem zapl stopky. Musím být. Tady to dej, tady to je. Já to klidně odsunu, abys to neto. Počkej, já se najdu ty stopky. Tak, jsi připravený? Nedotýkat se. Se ani ne, ale stejně nemám na výběr. 3, 2. Až řeknu teď, tak na to šáhneš. Co je na tom tak těžký? Já jsem čekal, že to řekneš, teď, ne. Ale musí, tomu předchází to 3, 2, 1, vole. Já vím. Ale... 3, 2, 1, teď. A je odstartováno. Já bych to rád komentoval, nevím, co mám říkat. Prostě odmontovává kolečko teďka. Je docela rychlej, hbitej. Pojď, útočíš na první flek. Jak to budeš mít dotáhlý, tak to polož za řvi teď. Ale musí to být k smrti utáhlý. Dělej. Jedu. Nazdar. 29 sekund a 58 setin. Trošku jsem to pošmelil, ale to už jedno. Ne, dobrý. Dobře, takže seš momentálně... S tvýma 29, hochu, tato tuška. 29 sekund 58 setin, takže seš první, druhý, třetí, seš čtvrtý zatím v našem kolečkové soutěži. Dobrý. Tam je nějaká chyba. Ne, ne, před tebou je Lukáš Vlček, Maxim, Kubo Kryžo. Já jsem viděl, že ty si to stopnul něco později. Já tě zabiju. 4 vteřiny vymaš. Hele, no je to dobrý, ne, je to tak dobrý, nejsem poslední, to je hlavní. To že? Je důležitý. Hele, buď a nebo si dáme. Oh yeah. Samozřejmě můžeš, nemusíš odpovídat tak nebo tak, můžeš odpovídat, jak úplně budeš štít. Hele, závody na tribuně nebo závody ve skateparku? Ty jo, podle toho který, no. Možná na tribuně, třeba Street League bych si užil na tribuně. Ethereum nebo Bitcoin? Bitcoin. Ronaldo nebo Thiago? Ronaldo. Maradona nebo Tomáš Řepka? Maradona. Maradona byl peťák. Iron Man nebo Thor? Iron Man. No jasně. Bobík nebo Pindia? Pindia. Fortuna nebo Tipsport? Tipsport. Steak nebo tofu? Steak. Kočka nebo pes? Pes. Stalin nebo Magba? Stalin. Apple nebo Android? Apple. Porsche nebo Nissan GTR? Porsche. To je snad jasný, ne? V tomhle podcastu. No nic. Fotbal na Žibo nebo fotbal na PlayStationu?
Na PlayStationu. Velký prsa nebo malej zadek? Velký prsa. Vysoká holka nebo stejně vysoká? Stejně vysoká. Tlustá holka za 500 nebo hubená holka za 2,5? Střední za 15. Řek by si z odslevu, jo. Do pusy nebo do ruky? Do pusy. Do pusy. Hele, kebab nebo nudle? No, co chtěl říct ještě? Kebab. McDonald's. Už mi je horko, vole. To není možný. McDonald nebo KFC? KFC. Na kozy nebo na břicho? Na kozy. Pornhub nebo free video? Pornhub. Učitelka nebo matka a syn? Učitelka. Hugo Talks nebo řezník? Hugo Talks. Horor nebo sci-fi? Sci-fi. Manuál nebo nose manuál? Nose manuál. Jaro nebo podzim? Podzim. Trojka na Stalinu nebo skočka na Stalinu? Trojka. Graffiti na metru nebo Picasso v galerii? Picasso. Sparta nebo Slavia? Sparta. Nevěřím, že jsem to řekl. Smrt Spartě. Jirka Hronek nebo Piťu Humpl? Jirka Hronek. Ambassadors nebo DC? DC. Noel nebo Nokik? Nokik. Letícia Buffoni nebo Noelia X? Letícia Buffoni. Jak? Co jsi říkal? Letícia. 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 Pardon, já to neumím moc říkat. Kurva, se potím, ty vole. To je hrozný. Víš, ti podám nějaký ručník, ale nemám, bro. Musíš vydržet. Ještě chviličku. Už končíme první část, bročko. Chceš nějaký moto říct, pozdravit někoho, sponzory, něco? Řekni jo, si. Zdravím mámu, třeba to za 5 let uvidí. Tady do téhle kamerky, prosím tě. Zdraví mámu. Ahoj. To je všechno? Jo. Tak tohle byla naše první část rozhovoru tady s komikem Pašíkem. Jak, teď jak teď mi normálně najel ten chlast až po té hodině. Jaký chlast? Ty jsi měl nějaký chlast? Ne, neměl. Jestli vás Pašík bavil, tak pokračování samozřejmě najdete na hero.co/podcast Skatechop. Ještě to ukončíme a pak můžeš odsednout, prosím. Já potřebuji na vzduch. Pokračování se dozvíte, jak to má Pašík s kryptoměnama, se skatem, s fotbalem, se sázením a tak dále. Důležitá informace, jestli je třeba na Tinderu a tak dále, nebo na Grindru. Klikejte nám prosím na odběry na YouTube a Facebooku. To je zatím tady ze Strahovského Brna všechno. Mějte se Noki Kurku... Já jsem věděl, že to neřekl. Mějte se Noki Krukově. A za týden díky, čau. Mějte se. Azdar. Určitě to bude hodně zajímavý. Prej do tebe zamladali lohor v panáky, abys nebyl nervózní. Nejlepší je kombinace všeho. Zapomněl jsi někdy skejta někde? Jo, na kalbě v retru. Co se zvrtlo? A najednou chči je uprostřed místnosti. Tebe nenapadl nějaký kryptoveb? Mám to na burze. Jak začínáš konverzaci s neznámou holkou? Jsem s klobásou a s pivem doma. Good luck, brother. Třeba kolem 35. Tam jako podle mě nastane takový ten čas, kdy se stanu trošku rodinným typem. Takže free video a tak. Asi myslím, že jsem Robert Rosenberg, že jo? Nazdar.